Čo to je? Dobrý postřeh. Trestné kolo. Takový míč je vlastně jen kulatý prázdný pytel. Jako spousta z vás. Ale když se basketbalový míč ocitne v rukou někoho trénovaného, dokáže dělat velké věci. Ouci, tvé sípání slyším až sem. Trestné kolo, ono tě to pustí. Za těmito zdmi si nevystačíte jen s vědomostmi. Svět se neposadí na zadek před lidmi, kteří umějí hláskovat a znají hlavní město Montány. Hlavní město Montány, Watson? Helena. No a trestné kolo. V tomhle světě je rozhodující síla. Síla těla a síla ducha. Pokud nebudete dost silní, můžete to rovnou zabalit a v klidu se vrátit domů k mámě. Nebo k babičce, ruku dolů, Louise. Víme, že nemáš rodiče, neotravuj. Hejdi zadkem, nedrmene! Farley, zřejmě si zase zapomněl úbor. Ne, pane, někdo mi vypáčil... To byla řečnická otázka, Farley. Řečnická otázka, nemusíš na ně odpovídat. Tvou odpověď jednak znám a navíc mě nezajímá. V mé třídě, Farley, bude mít každý na sobě předpisové šortky a tričko. Gutierrezi přines erár. Převlékni se. Přímo tady. Cože? Šatna je vyhrazena těm, kdo si přinesou vlastní úbor. K těm nepatříš. To nic, buď silný. Nemluvit, nedrmene. 10 kol. A sípal taky. No tak, do toho. Je erární, 25 centů. Ale mě někdo ukradl... Nepoložil jsem otázku, Farley, ani řečnickou. Zdá se mi, že tu někdo potřebuje lekci z osobní zodpovědnosti. Nezvládneš ani jeden z chyb, Farley? Nedokážu to. Jsi ostudou všech tlustých, líných a neforemných dětí na celém světě. Žádné lůzry ve své tělocvičně nestrpím. Chceš být lůzr? Ne, pane. Řečnická, Farley, odpověď znám předem. Postřeh, nedrmene. Ať tě ani nenapadne to vzdát.